Halogenidové výbojky se významně uplatňují při osvětlování sportovních stadionů, průmyslových hal, nákladových nádraží a osvětlování historických památek, kde se hodí i výbojky svítící zeleně nebo modře. Významná je také aplikace modré výbojky v lékařství. Halogenidové výbojky naleznou také uplatnění v poligrafickém průmyslu při řadě fotochemických procesů. V podniku Tesla Holešovice vzniklo následující pojmenování halogenidových výbojek. RVI – rtuťová výbojka jodidová. RVIM – rtuťová výbojka jodidová modrá. RVIZ – rtuťová výbojka jodidová zelená. RVID – rtuťová výbojka jodidová denní. RVIL – rtuťová výbojka jodidová s luminoforem. RVILX – rtuťová výbojka jodidová s luminoforem Deluxe. RVIG – rtuťová výbojka jodidová s obsahem gália. RVIF – rtuťová výbojka jodidová s obsahem železa. V roce 1966 se na světovém trhu objevily halogenidové výbojky. Princip známý od roku 1905 byl oprášen a od počátku 60. let důkladně zkoumán Gilbertem Railingem, pracovníkem firmy General Electric. Railing vyzkoušel 59 různých prvků, které vnášel do výboje klasické rtuťové výbojky, ale s podstatnou změnou. Samotné kovy, abychom je odpařili a vybudili ve výboji, potřebují obvykle velmi vysoké teploty, těžko snesitelné většinou průhledných materiálů. Hustota par musí být taková, aby ve výboji bylo dostatečné množství iontů. Railing vnesl do výboje kovy ve formě halogenidů, jodidů, bromidů a chloridů. Halogenidy se v ose výboje rozloží a poskytnou dostatečnou hustotu par. V československé Tesle byl přelom 60. a 70. let ve znamení úspěchu halogenidových výbojek. Tesla se dostala mezi světovou špičku a spolu se zvládnutím sériové výroby zavládl optimismus, umožňující vývojářům rozpracovat větší množství úkolů. Vedle modře svítící výbojky RVIM se celkem běžně vyráběla i zelená RVIZ, plněná jodidem tália. Obě tyto výbojky byly použity v lékařství. Architekti jimi nasvěcovali fasády různých staveb. Zelená RVIZ byla velmi vhodná pro televizní studia pro tzv. Klíčování. Následoval vývoj výbojek RVID, plněných táliem a disproziem, které mají bohaté čárové spektrum, vysokou účinnost a perfektní barevné podání. Jejich barevná teplota je kolem 6000 Kelvinů, což je předurčilo pro osvětlení v televizi i jinde. Představa byla používat je především pro velkoplošné osvětlení stadionů, proto byly rozpracovány nejprve v příkonech 2000 a 3500 W. Aby se odstranilo čekání na ochlazení při mžikovém přerušení proudu, byla vypracována technologie pro okamžitý znovu zápal zahorka, takzvaný rapid start. Požadavek poligrafického průmyslu na tuzemské silné výbojky přinesl i vývoj typu RVIG a RVIF 3500 W. Výbojky byly opět velmi úspěšné a směle konkurovaly zavedeným výrobkům západních firm jako Timer a podobně. Používaly se pro různé kopírovací stroje světlotiskové, diazo a tak dále. RVIG i RVIF nakonec v 90. letech uzavřeli vývoj na 400 W typech, ale už se nikdy nedostali do regulérní výroby v důsledku změny přístupu managementu i změn na mezinárodních trzích, kdy jsme přišli o většinu kontaktů. Výbojka RVIF 400 byla původně vyvinuta jako holý hořák pro provoz bez vnější baňky, ale pak byla zabudována standardním způsobem. Hořáky byly upraveny tak, aby při provozu na vzduchu nedocházelo k oxidaci přívodních molybdenových drátů. Dráty byly chráněny speciálním cementem.
Pozůstatek této ideje je vidět i na hořácích uvnitř obvyklé válcové baňky. Výbojky RVIG, plněné gáliem, svítí intenzivně modrofialově, ale ultrafialové záření není nijak výrazné. RVIF výbojky svítí azurovou barvou a mají četné spektrální čáry. Jsou mimo jiné vhodné i jako horská slunce. Tam, kde bylo třeba osvětlovat velká prostranství, byla určená výbojka RVIL s eliptickou baňkou a luminoforem, respektive rozptylným povlakem koloidního oxidu křemičitého. Někdy se uvádí také název siloxyl. U výbojky RVILX luminofor obsahuje vanadičitan itritý, aktivovaný europiem, takzvaný itrium vanadát. Základní kategorie halogenidových výbojek. Výbojky plněné jodidy sodíku, thália a india, barva světle bílá až modrobílá. Výbojky plněné jodidem sodíku a skandia, obvykle teple bílé světlo. Výbojky plněné táliem a dysproziem, barva světla denní. Výbojky speciální. Zatímco druhá a třetí kategorie nemá žádné nebo jen nepatrné varianty, první skupina výbojek byla hodně modifikována s nejrůznějšími poměry příměsí nebo s přídavky celé řady dalších halogenidů. Tyto přísady měly za úkol buď modifikovat barvu světla nebo upravovat charakter výboje, ač se ve spektru neprojevovaly. Cézium, cín, hliník a tak dále. Holešovická Tesla hned od počátku vývoje používala základní kombinaci jodidů sodík, thallium, indium. Hned po uvedení na trh ale vyvstala potřeba zlepšení barevného podání a zvýšení účinnosti, aby mohly být nahrazeny dovozové výbojky, co se nevždy povedlo. První variantou byl přídavek jodidu lithia, které z části nahradilo sodík, vyvinuté pro zlepšení barvy světla v hokejové hale v bývalém parku kultury a oddechu Julia Fučíka v Holešovicích. Takovým výbojkám RVI se říkalo čtyřkomponentové a akce byla dosti úspěšná. Kromě toho byly v 80. letech vyvíjeny výbojky dysproziové především o příkonu 2000 a 3500 W, které se dostaly do katalogu, ale nikoliv do sériové výroby. Základní princip činnosti je podobný jako u rtuťových výbojek. Hořák naplněný argonem s kapkou rtutě, kde mezi elektrodami vzniká elektrický výboj. Rozdíl je ovšem v tom, že je zde naneseno určité množství dalších kovů, které jsou agresivní a proto je hořák z poněkud jiného skla než u rtuťovek. Plnění hořáku přísadami je nazýváno dózováním. Protože všechny halogenidy jsou hygroskopické, je kvalita dózování naprosto závislá na dokonalém odvodnění příměsi, což je zajištěno nejen dlouhodobým skladováním ve speciálním prostředí, ve váku, v sušičkách s kyselinou sírovou, zejména ale v prostoru vymražovaném kapalným dusíkem. Hořáky byly kalibrovány ve třech velikostech, podle toho byly i dózovány rtuti a halogenidy. Pouze jodid sodný byl vždy dávkován ve značném přebytku. To, co vidíme uvnitř hořáku, je vždy loužička jodidu sodného, ve které jsou rozpuštěné nepatrné příměsi určené dózy jodidů thália a india. Po zvládnutí pravidelné výroby výbojek RVI všech příkonů 400, 1000, 2000 a 3500 W začali vývojáři experimentovat s různými barvami světla. I hned na samém začátku byly vyráběny modře svítící RVIM400 v úzké baňce, dokonce ještě dříve než RVI bílé. V průběhu dalších let
byly zkoušeny některé přísady pro zlepšení barevného podání. Pro hokejovou halu v bývalém parku kultury oddechu Julia Fučíka v Olešovicích byly vyvinuty čtyřkomponentové výbojky RVI 400. Byly vyrobeny v poměrně velké množství ve zkušební sérii a osvědčily se. Část sodíku byla zaměněna litiem 1:1, což umožnilo doplnění spektra v oblasti nad 600 nanometrů v oranžové a červené oblasti. Měrný výkon zůstal prakticky stejný. V téže době byla zkoušena přísada samotného litia, což umožnilo vyrobit výbojky s růžovým světlem příjemné barvy, ale ekonomie provozu byla srovnatelná s obyčejnou rtuťovou výbojkou. Přitom litium nepříjemně atakovalo vnitřní stěnu hořáku. Docházelo až k odsklenění a zvyšovalo se riziko poškození hořáku. Na začátku 70. let se zkoušely také hořáky pro svislé polohy svícení, které měly zajímavý tvar. V roce 1995 bylo zkoušeno ještě další dozování podle informací z cizojazyčné literatury. Několik set výbojek bylo nadávkováno kryolitovou směsí, to jest vedle klasické trojkombinace také chloridem a fluoridem hliníku a sodíku. Tím měla být zvýšena účinnost i zlepšení barvy světla. Technologické potíže s dozováním i následné potíže se zapalováním tento program ukončily, přičemž se navíc zjistilo, že hořáky s dlouhým obloukem nejsou pro aplikaci hliníkových sloučenin vhodné. Ve spektru se hliník při standardním vybuzení téměř neobjevoval. Vývojový program ale byl současně rozšířen o zkoušky tzv. Vnitřních getrů, což bylo použití prvků vzácných zemin, například nejčastěji Itria. Slabé čáry Itria lze ve spektru výbojek najít, ale teploty v hořáku na dostatečné vybuzení nestačily. Mezi speciální zkoušené přísady dále patří thorium a cesium. Thorium září po vybuzení v celé viditelné oblasti spektra, má však jeden nešvar. Oblouk se silně kontrahuje a vyklene tak, že horní stěna hořáku je pravidelně přehřátá a často dochází k odsklenění. Tomu měla odpomoci druhá přísada, jodid cesný, který naopak oblouk silně roztahuje. Samotné cesium by mělo perfektní teple bílou barvu výboje, ale je opět špatně vybuditelné v hořácích typu RVI. Ostatní přísady jako thulium, holmium a jiné lantanidy nebyly v Tesle zkoušeny nebo možná jen na jednotlivých vzorcích, které se nedochovaly. Velmi pěknou zlatou barvu mají výbojky RVI plněné jodidem sodným a tálným. Barva podle poměru příměsí může být až žlutozelená. Velmi intenzivním modrozeleným světlem svítí náplň tália a india. Naprostým unikátem je výbojka plněná čistou sírou, vyvíjená ve spolupráci s Izraelem. Barevné podání je výborné, barevná teplota kolem 6000 Kelvinů. Sírné páry jsou sice šetrné ke křemení, ale velmi agresivně napadají elektrody. Ty proto musí být vyrobeny ze vzácného kovu rhodia. Těmito pokusy v podstatě skončily v Tesle vývojové práce.